Mikrofon dobrý. Dejme tomu, že bych chtěl počítač do 20 až 24 tisíc. Dokážeš se s tou cenou vejít do 1070? Ne. Nebo jako ten zbytek počítače by byl absolutně nevyvážený k téhle grafické kartě. Jaký rozdíl je v tom, když připojím monitorem kabelem DVI nebo VGAčkem nebo DVIem? Co? No v zásadě jedna varianta je, že to připojíš analogově, což je to VGA nebo D-sub konektor se to jmenuje, a všechny ostatní alternativy jsou digitální. Ten VGA to je analogový. Což už je překonaný v tom analogu, tam se vysílá celý obraz zároveň a monitor se snaží to nějak naskládat ten obraz, aby to bylo co nejlepší, zatímco digitální, když to je, tak přesně jde obraz pixel po pixelu, kde má být co zobrazený, neboli zpravidla digitální je vždycky ostrý obraz, zatímco analogový může být rozmazaný. A potom ještě bych teda rozlišil DVI nebo HDMI a nebo DisplayPort, tak DVI je z nich nejstarší, umožňuje přenášet jenom obraz do maximálního rozlišení asi 2560 na 1600, něco takového. Zatímco HDMI a DisplayPort umožňují v zásadě 4K, s tím, že DisplayPort už umí i 8K přenášet, 30Hz 8K, když to je dvěma konektorama, myslím, takže určitě je nejlepší používat DisplayPort v současnosti. Víš nějaký informace o Xeon Phi? Díval jsem se na to a ty počty jader jsou velký. Jsou nějaký asi 72-jádrový procesory, který dřívá věc byly vyráběny jenom jako samostatné karty rozšiřující, s tím, že na nich běžel vlastní operační systém a počítač samotný komunikoval s tou kartou jako se samostatným počítačem. V současnosti dost nově je to udělané tak, že Xeon Phi je možný osadit i do procesorové patice a normálně z nich nabootovat. Používají socket, tady to zrovna uvidíte, procesory, socket, tady ten socket 3647, to je nový socket, který se teprve začíná rozšiřovat a například má šestikanálový paměti. Konkrétně ty Xeony Phi nemají 48 PCI Express linek, ty mají myslím 30 nebo 32 linek, něco takového. No a mám takový tušení, že Xeony Phi mají takový hyperthreading, že každý fyzický jádro, tuším, že to je 72 jader, umožňují zpracovat až 4 vlákna zároveň, neboli kolik to nějakých 288, něco takového. Nějaký takový, co 72x2 je 144 a 288 vláken zároveň. Mám problém, jo, tohleto. Už vím, co píšeš. Používal jsi 4 GB, dokoupil si další 2 GB, zapojil jsi to, v BIOSu ti to pořád ukazuje 4 GB, a ve Windowsí ti to ukazuje 6 GB, ale použitelných jenom 3,9. Má 64-bitový Windowsy a sloty normálně fungují. V BIOSe to ukáže 4 GB. A ve Windowsích je to 6 GB použitelných jenom 39. Zcela jistě, když Windows si vidí 6 GB, tak to i BIOS musí vidět. Teď jde jenom o to, jestli základní deska nemá nějakým způsobem omezený. Počkat, já ti ukážu ten muscle config. Jestli to tam nemá omezený, to už jsem ti předtím říkal, je tam teoreticky tam může být něco jako memory remap feature nebo above 4 GB memory nebo něco takového. Pokud tam něco takového najdeš, tak to přepni a mohlo by to fungovat. Druhá věc je, že při spuštění počítače, myslím, že to je tady, jo. Neboli když dáš start, napíšeš msconfig, tak se ti otevře ten konfigurace systému, tady máš spuštěný počítače a
když dáš upřesnit možnosti, tak je možný si to takhle uměle omezit. Nedává smysl pro normální uživatele to omezovat, ale už jsem se jednou setkal s tím, že si někdo s počítačem hrál a nakonec to bylo takhle omezený. Takže to je další věc, kterou by to mohlo být. A jinak mi to není úplně jasný, no, jestli máš skutečně 64-bitový Windowsy, by člověk musel vidět. Kde by bylo na tebe, jako by si koupil kartu na hry GTX 1070 nebo 1080? Záleží na tvém rozpočtu a na hrách, co chceš hrát, jo. 1070 je hodně výkonná grafická karta, pro full high definition úplně v pohodě. 1080 je pořád o nějakých 30% výkonnější, já si to nepamatuju z hlavy, schválně se tady podíváme, náročný hráč, tak tam se můžeme koukat na extrémní rozlišení her, teď je tam 1070, má to 40%, 1080 49%, to znamená 1080 je přibližně o 20% výkonnější než 1070. A potom podle svého rozpočtu a podle her, a co chceš hrát a podle rozlišení, ve kterém chceš hrát, tak si to musíš rozvážit sám. Chtěl bych se zeptat na funkci Rapid Mode u Samsungu. Má to nějaký praktický využití pro normální uživatele? Tam jde o to, že to je takový softwarový zrychlení, který umožňuje používat operační paměť počítače pro jako vyrovnávací, jako zápisovou vyrovnávací paměť SSDčka. Neboli pokud potřebuješ zapsat něco strašně rychle, tak se to zapíše do té virtuální, řekněme do toho RAM disku, a teprve poté se to automaticky přepíše do SSDčka. Já jsem tohleto nikdy nepoužíval, viděl jsem nějaký testy, v benchmarkcích to má nějakou výhodu, ale myslím si, že kromě nějakých opravdu specifických použití to není potřeba. Myslím si, že zpravidla je lepší mít víc operační paměti a je to. Nemám s tím na takový zkušenosti, abych ti na to mohl odpovědět nějak přesně. Zdravím, Nikto. Myslíš, že tato sestava 6500, GeForce GTX 950, 80 je dobrá sestava? GTX 950 už je v současnosti slabý. V zásadě je to tak, že nejslabší grafická karta, kterou mám tady v konfigurátoru základní hráč, tak to je nejslabší karta, kterou tak jako vnímám. S tím, že vždycky používám nejnovější generaci. Takže přesto, že existuje GTX 960, která je o něco levnější než GTX 1060, tak ji už nemám v nabídce, protože už je starší a mimochodem je podstatně méně výhodná než ta GTX 1060. Takže 950 je taky starší generace a taky bude ještě méně výhodná, takže za sebe abych tam GTX 950 nedával, ale je mi jasný, že asi jsi omezený cenou. Hlavně na hraní her nejlepší na maximální detaily. Když řekneš maximální detaily, nevím co za hry, nevím co za rozlišení. Každopádně GTX 950 nemůžeš očekávat něco jako maximum. MS config virtuální nemám nastavenou. Tak nevím, no. To mi není jasný. Zkus ještě ty paměti dát do jiných slotů, přestože si nemyslím, že by to tím mělo být, tak pokud máš víc než dva sloty na základní desce, zkus je popřeházet, případně i když tam máš jenom dva, zkus je vyměnit. Občas takovýhle věci pomáhají, ale rozhodně to není úplně normální. Mám základní desku Gigabyte Z97. Mám 2x4 GB, kdybych chtěl 16 GB, je lepší dokoupit a starý dát pryč, nebo když dokoupím 2x4 GB. Tak stačit to bude. Obecně já považuji za nešťastný, že se dostal do situace, kde máš 2x4 GB. To je mimochodem to, proč vždycky doporučuji dát co nejmenší počet, co největších modulů. Tady se můžete podívat, 16 GB jako jeden 16 GB modul, protože například, pokud by to byla základní deska, která má jenom dva sloty a bylo by tam 2x8 GB, nebo v tom případě 2x4 GB, tak pro rozšíření bys ty starý musel prodat, což vždycky uděláš se ztrátou, a koupit nový. Zatímco když tam dáš rovnou větší modul jeden,
nebo prostě menší množství těch modulů, tak tenhle ten problém nebudeš mít. Takže já bych tohleto vyřešil tím, že bych koupil jeden 8 GB modul. A bylo by. Cože? No vlastně tohleto už jsem říkal, že je slabá na hry. V servise, když jsme hovořili, ještě něco o nějakém časování ramek, protože všechny tři modulů nejsou stejný. Jako, ještě jsi mi pořád nenapsal, co to je za počítač, takže já nevím, jestli se bavíš o počítači, který je starý 8 let, nebo který je starý půl roku. Takže, jo, vlastně ty jsi mi říkal, že to má AM3, že jo? Nebo AM3+, to znamená, že to je dost nový. A to jsou všecko základní desky, které by rozhodně s něčím takovýmhle neměly mít problém. Z pravidla je to tak, že když, ačka, já si tady označím. Zpravidla je to tak, že když je nějaká paměť, která je pomalejší, neboli má vyšší časování, nebo nižší frekvenci, tak ostatní paměti se přizpůsobí tý nejpomalejší. Ale rozhodně považuji za prakticky úplně vyloučený, že by se stalo to, že tu paměť to uvidí, ale kvůli časování jí to nedá jako dostupnout. To je podle mě úplně nemožný. To jako, na to si klidně vsadím, že tím to není. A kolik výkonnější je Titan X Pascal než GTX 1080? Velmi jednoduchý tohleto. Tady zase dáš náročný hráč, tady si koukneš na 1080, přibližně 50%, Titan X přibližně 62%, tak si vytáhnu kalkulačku, 62 děleno 49, takže je přibližně o čtvrtinu výkonnější. Jaký máš názor na SSHD? SSHD podle mýho názoru nemá smysl. V dobách, kdy SSDčka byly velmi drahý, tak to bylo zajímavý kompromisní řešení, kde příplatek byl celkem malej a docházelo tam k nárůstu výkonu u nejčastěji používaných souborů. V současnosti, kdy jsou SSDčka levný, tak bych SSHD vůbec neřešil. Koupil bych SSDčko na věci, které jsou potřeba, aby fungovaly rychle. Takže operační systém, nejčastěji používané programy a koupil bych samostatný pevný disk, kam bych dal věci, které stačí, že fungují pomalu. Filmy, fotky. Tak. Mám takovou nic moc konfiguraci, Intel i3, GTX 970. 970 je hodně výkonná. Jako. S takovouhle deskou, vím, že mi řekneš slabý procák, přesně tak, ale tu GTX jsem dokupal před pár měsíci. Nevíš, jak je možné, že třeba GTA mi jede na Windows fakt nádherně a na Windows 7 to fakt dropuje a není to hezký, nevíš, čím by to mohlo být? Mohlo by to být velikostí paměti grafické karty, protože Windowsy desítky mají trošičku jinou správu paměti. Ty umožňují využívat operační paměť počítače pro data, který zrovna v tu chvíli není potřeba mít v té grafické kartě. Zatímco Windowsy 7 tohle to neumí a snaží se všecko narvat do té grafické paměti. Takže řekl bych, že je téměř jistý, že kdyby tam měl grafickou kartu, která bude mít 8 GB paměti, tak by to šlo i na 7 i na 10 velmi podobně. Takže řekl bych, že to bude touhletou vlastností správy paměti u 7 a u 10. Posílám pozdrav z Chomutova, posílám pozdrav z Prahy. Dokoupení SSDčka, jestli při dokoupení SSDčka musíš přinestávat Windowsy? No, pokud jenom dokoupíš SSDčko a přidáš ho do počítače jako datový disk, tak rozhodně nemusíš. Pokud se mě ptáš na tohleto. Pokud se mě ptáš na to, že bys potom... No, asi se ptáš na tohle. Nevím, na co jiného se ptáš. Potom ještě jako vždycky, pokud to myslíš tak, že v současnosti máš operační systém na pevném disku a chtěl bys ho přesunout na SSDčko, tak to je možný udělat pomocí něčeho, čemu se říká klonování disku. A na to jsou programy, který automaticky jim řekneš, tenhle ten oddíl s těma Windowsama mi přesuň na tohleto SSDčko. Ono to automaticky přesune, udělá to bootovatelný, správně to změní velikost, takže to by mělo fungovat. Snad jsem ti odpověděl na obě dvě části. Dá se 1060 na Full HD čekat maximum? Jak u kterých her, ale 1060 odpovídá přibližně nějaký GTX 970 předchozí generace, neboli na Full High Definition, je to v pohodě. Windows má pro hráče například lepší správu paměti, přesně tak.
je lepší GTX 760 3 GB paměti nebo 960 2 GB paměti. Ale schválně se podíváme. Jo. Tom's Hardware Charts. Tom's Hardware Hierarchy. To je GPU hierarchy a tam to přesně máte napsaný. Máte je seřazený, tadyhle si najdeme, co jste říkal, 960 a 760. No tak, tak jasný, aniž bych se na to kouknul, tak 960 bude výkonnější, to je jasný. Kapacita paměti neovlivňuje výkon, ale ovlivňuje to, jak velký textury, nebo jak vysoký nastavení kvality můžeš hrát, ale samotný výkon to neovlivňuje. Každopádně 760, tam ty 3 GB paměti asi na moc nebude. Jedna kosy, díky za donate, bude to použitý na lepší mikrofon do YouTube videí. Když tak vykřičník YouTube a tam uvidíte YouTube videa, co dělám se stavou počítačů. No, takže tam vidíte, 960 je tady, 760 je o úroveň pod tím. A potom záleží na konkrétních hrách, který plánuješ hrát, jestli tam je potřeba víc než 2 GB a stačí 3 GB. Myslíš, že mezi generací u NVIDIA je obrovský skok výkonový? Myslíš, že mezi generací u NVIDIA? Co to jako znamená? Jako, asi nedokážu posoudit. Samozřejmě, že vždycky grafické karty v nové generaci jsou výkonnější. Z pravidla tam naroste počet výpočetních jednotek, nebo se zvýší frekvence, nebo je úplně změněná architektura, takže je to účinnější. A jestli tam je obrovský skok, záleží, co porovnáváš, protože z pravidla to není jenom jedna ta změna. Například to je i architektura změněná, i víc výpočetních jednotek. Takže nedá se tohle to úplně přesně říct. Mám 4 GB rámky a chtěl bych dokoupit ještě 8 GB. Je to možný? Bude to kompatibilní? Ano, mělo by být. Jenom si pohlídej, aby to byl stejný typ. To znamená, když to jsou DDR3 paměti, musí to být DDR3 paměti. Moje základní deska je toto. Ty seš ten, co řešil tu rámku, že jo? Jo. Ale nemám s touhletou konkrétní základní deskou zkušenost. Doporučuji ti, pokud už jsi vyzkoušel to, co jsem ti řekl, a nefunguje to, odnes to do servisu. Od toho jsou lidi, kteří s tím mají čas se zabývat. Rozhodně to není standardní chování té základní desky nebo toho celého počítače, takže asi to už víc nevyřešíme takhle na dálku. Mám dotaz na tebe, myslíš, že mi ramky doženou 16 GB? Doženou DDR3 16 GB s plus mou... What? Že mi ramky doženou DDR3 s plus mou GTX 750 Ti nahradí, nechápu to slovo doženou, jde mi o hru. Nechápu otázku. GTX 1060 je samozřejmě podstatně výkonnější než 750 Ti, jestli se mě ptáš na to, jestli 12 GB operační paměti není problém proti 16 GB paměti, pro standardní jenom hraní to rozhodně není problém. Víc asi nechápu otázku. Chtěl bych se zeptat, co bys doporučil do serveru? Dvakrát Xeon tenhle ten, anebo radši ten Opteron? Já s Opteronama jsem nikdy nepracoval. Nebo určitě ne jako se serverovejma, dvouprocesorovejma. Takže CPU benchmark. Podíváme se na tohleto. Co to je, začkolik to má aspoň jader? Základní 16-jádrovou variantu. To znamená, že to bude, že to je 2011 a téměř jistě je to architektury Bulldozer, no jasně. To znamená, že ty jádra jsou nic moc. Takže v zásadě tato 16-jádrová verze odpovídá virtuálně 16-jádrovým procesorům od Intelu. To znamená fyzicky 8-jádrovým a ty to chceš srovnat s tímhle s tím. Bavíš se o verzi 1 nebo o nějaký současný verzi? Protože to je sakra rozdíl. Jo, existuje takhle, tahle ta základní verze, existuje i ještě V2, V3,
V4. Ale V4 už není. A V5 je teď na cestě. Takže pokud se bavíme o tomhle tom, tak to je fyzicky osmijádrový, neboli to je, to bych řekl, že je srovnatelný. Tohle už je desetijádrový, tohle už je dvanáctijádrový. Takže pokud se bavíš o té první verzi, řekl bych, že to může být přibližně srovnatelný s tím, že pořád je to tak většinou, že se trošku líp využijou výkonnější jádra. Tam potom už u serveru musíš vědět přesně svoji zátěž. Obecně já jsem s Opteronama nikdy nepracoval, takže je nemůžu doporučit. S těma staršíma Xeonama jsem pracoval a fungovalo to, takže to klidně můžu. Jsou už nějaký bližší informace ohledně procesorů Zen? Ano, jsou. Takže, tady mám můj obrovský spreadsheet s informacemi. Takže, co se ví o procesorech Zen? Za prvé, už byla představená platforma s soketem AM4. Zatím, podle informací, co už jsme měli někdy před rokem, byly uvedeny procesory s předchozí architekturou neboli vycházející z Bulldozeru, to znamená, je to strašná nuda, ale a dozvěděli jsme se například to, že to má nativní USB 3.1 nebo to podporuje NVMe. To znamená, že to v zásadě srovnává krok s Intelem, takže žádná pecka, rozhodně nic nepředběhly. Co se týká toho Zenu, tak ten ještě nebyl představený. Nicméně, bude to na novém výrobním procesu, mělo by to mít o 40% vyšší výkon na jádro ve srovnání s předchozíma AMDčkovýma procesorama. Nicméně, předchozí AMDčkový procesory měly zoufalý výkon na jádro, takže teďko to zase jenom dorovnává Intel s tím, že to přibližně odpovídá Broadwellu. Neboli teď už je Skylake, takže už je to o nějakých, řekněme, 5 až 10% třeba zase za Intelem. Ale není to špatný, je to aspoň konkurenceschopný, zatímco doteďka AMDčkový procesory moc nebyly. Má to obdobu hyperthreadingu, neboli budou existovat na... Ta nemá by stojí, to je mé by servery. 16.32. Neboli taky jsou 8-jádrový a virtuálně 16-jádrový ty procesory. Nicméně, jak tady píšu, zatím byly ukázány pouze moduly, které mají nízkou frekvenci. Bylo jediný oficiální předvedení výkonu a to předvádělo AMDčko. Srovnávali tenhle ten virtuálně 16-jádrový procesor s virtuálně 16-jádrovým procesorem od Intelu. Ovšem, oba dva procesory jeli na 3 GHz a ty výsledky byly úplně srovnatelné, výkonové výsledky. Nicméně, proč to AMDčko udělalo? Já mám takovej pocit a trošičku se toho bojím, že když Intel má ty frekvence u těchto procesorů, nevím, 36 GHz třeba, Turbo může sát až ke 4 GHz, trošičku se bojím toho, aby to nebylo tak, že Zen takový frekvence prostě nedá. To znamená, sice bude na těch nižších frekvencích odpovídajícím způsobem výkony, ale například Intel tyhle ty high-endový procesory je možný přetaktovat nad 4 GHz, 43 GHz třeba. A pokud třeba AMDčko bude přetaktovat jenom na 3,8, tak pořád to bude o nějakých 10-15% pod Intelem. Takže toho se trošičku bojím, no. Jako já pořád věřím, že to bude lepší než nic. Na druhou stranu, pokud to bude 10-15% pod Intelem a bude to podstatně levnější, tak si myslím, že aspoň to vytvoří konkurenci, zatímco konkurence v současnosti v této kategorii AMDčko vůbec nemá. No a druhá věc je, že byl předvedený ten serverový procesor, myslím si, že to je 16-jádrový, 32-vláknový a ten měl základní frekvenci jenom takhle 1,44 GHz a Turbo měl na 3 GHz, to znamená, to je hodně velká slabota. Intel takovýhle procesory, schválně se na to můžeme podívat, co to je 16-jádrový, jo. Tak tady se podíváme, 16-jádrový, to znamená 32 plus 32, 26 GHz a AMDčko ukazuje 1,4 GHz základní frekvenci, takže jako
už jenom v tomhle tom to vypadá, že ten Intel může být pořád téměř dvojnásobně výkonný. Samozřejmě zase neřeším cenu, ale trošičku se toho bojím, aby to tak nedopadlo. Nicméně samozřejmě AMDčku fandím, aby vytvořilo konkurenci, protože díky tomu potom, myslím si, že nebejt toho, že se Intel trošičku bál Zenu, tak by v desktopové platformě nevydal ten virtuálně 20-jádrový procesor a to je samozřejmě dobře pro uživatele, že to vydal. Sice je strašně drahej, ale ta možnost předtím neexistovala, teďko existuje. To je výhra pro uživatele. No jinak tohleto nebude to mít integrovanou grafiku a uvedení by mělo být nejspíš v únoru 2017. A ostatní věci nejsou zas tak podstatný. Mainstream, ten přijde, tady píšu první čtvrtletí. Jo. Já si myslím, že to nepřijde v prvním čtvrtletí. Myslím si, že to přijde třeba v prvním pololetí, ty čtyřjádrový procesory. Myslím si, že AMDčko nejdřív bude chtít vyždímat maximum z nějakých celkem dražších modelů, těch virtuálně 16 jádrových například. A v serverech, což není moc podstatný, tam mají být až 32-jádrový procesory, s tím, že v tom jednom balení procesoru mají být dva procesory spolupracující. Takže v jedné krabičce, kterou osadíte do patice, tam v ní ještě budou dva. Máme tu čtyřkanálový paměti. Tak. Já ti říkám, já víc toho nejsem schopný udělat na dálku. Jestli chceš, můžeš mi ten počítač přivést a bude to normálně placená služba. Ale víc informací, jako já to víc nevymyslím. Aniž bych to měl tady. Takže nijak mě nekontaktuju, nic víc takhle na dálku nevymyslím. Cenově AA oplatí VIAC GTX 1070, ne? Nevím už, na co reaguješ. 1070 nebo 1080, co to je cenově se víc vyplatí? No pokud budeš mít počítač za 200 000 a za příplatek, nevím kolik, 8 000 korun dejme tomu, dostaneš 20% výkonu navíc, tak samozřejmě, že tam se víc vyplatí si pořídit 1080. To je úplně typicky problematická otázka s vyplatí se. Je potřeba řešit rozpočet, je potřeba řešit na co to je a tak dále. Pokud se bavíme o počítači za 30 000 korun, kam by se 1070 možná mohla vejít s něčem super ohřezaným, tam bych ho nedoporučil. O počítači za 40 až 50 tisíc korun, 1070 dobrá. Já mám jedno SSDčko, na všecko je to v pořádku, je to v pořádku. Když se ti to tam vejde, není nejmenší problém. Neje ta krabička i7 hore nohami? Kterou myslíš? Tady je jedna krabička s i7, tady je jedna krabička s... Jabčka, ty tam vlastně nevidíte. Tady je jedna krabička s i7 a tady je jedna krabička s i7, je to vzhůru nohama? A je to vzhůru nohama, máš pravdu. Ahoj, koupil jsem si SSD Kingston 120 GB a nemám vstup ani výstup SATA 3. Mám pouze SATA 2. Nevíš, proč při zapojení do PC mě počítač napíše, že mě přeskočil moje SSDčko a nevidím ho vůbec v počítači, nezobrazuje se ve start nabídce. SATA 2 a SATA 3 je kompatibilní, takže v tom by neměl být problém. A nevím, co to znamená, že se nezobrazuje ve start nabídce. Jakože v BIOSu, že není vidět, nebo ho nevidíš v tomto počítači, nebo kde. Pokud jsi skoupil nový SSDčko, a dáš ho do počítače, tak tam není vidět. Tam je nejdřív potřeba vytvořit oddíl na něm. Což se dělá tento počítač, pravý tlačítko, zpráva disku. Čekám, to ukážu. Počítač, spravovat. Pravý tlačítko. Tak to chvilku bude trvat, snad nespadne stream při tomhle tom. Tady se podíváte na zpráva disku. V tuhle tu chvíli tady uvidíš, pokud je to nový disk a máš ho připojený a funguje, tak tady to bude černý, tam bude něco jako nepřiděleno a když to poprvé otevřeš, tak ti to ještě řekne, že je potřeba ten disk inicializovat a jaký tam chceš udělat systém souboru,
jakým způsobem to chceš vytvořit. Buď MBR nebo GPT. MBR se používá u starších operačních systémů, je to kompatibilnější. GPT umožňuje oddíly větší než 2 terabajty. Takže tak. Takže u SSD je to úplně jedno. A potom, poté co to tam vytvoříš, na to klikneš pravým tlačítkem, tady bude vytvořit oddíl a vytvoříš oddíl a je to. Budeš pokračovat next, next, next a bude. Mám 2x2 GB a když moduly prohodím, po čem mi ukáže jen 2 GB. Nevíš, v čem je problém? Bude nějaká divná základní deska a neřeš to, jako, prostě neprohazuj, ne? Udělal jsem chybu a nechal sestavení počítač na odbornících z nějaký filtrovaný, nějaká konkurence. Bohužel mi zamrzají hry několikrát za den, to zamrzne hra na plochu, dostanu, teploty jsou v pohodě. Při reklamaci mi řekli, že je vše v pořádku a podobnou závadu nezaznamenají. Netušíš, čím to může být? Počítač. Jestli je to počítač, který jsi... Já nevím, že jo, jakým způsobem to máš, já prostě dávám záruku na komplet počítač, aby tam všechno fungovalo. Pokud jsi koupil u nějaký konkurence, který jsou prodejci komponent, tak ty se ti na to zvesela vybodnou, jo. Oni řešejí, funguje tato komponenta, když všechny komponenty fungují samostatně, tak se ti vysmějou. Takže to může být softwarový problém. Zkus přeinstalovat operační systém. Pokud to bude dělat pořád, tak tam bude asi nějaký hardwareový problém. Doporučuji napsat vykřičník testy, což jsou testy stability. Vykřičník testy. To jsou testy stability a pokud máš nějaký problém hardwareový, tak by to mělo najít. Zdroj, zkoušel si otestovat v jiném počítači. Přesně tak, prostě co můžeš otestovat jinde, otestuj jinde. Pokud jsi to koupil jako celou hotovou sestavu, mělo by to fungovat, doporučil bych to reklamovat. Pokud, no. Případně si to zaznamenej někde, nebo tam běž se svědkem a tak dále. Jako, já bohužel, u mě bohužel nemůžeš řešit reklamace cizích obchodníků. Mám 2x4 GB, dokoupil jsem 1x8 GB, je to v pohodě? Ano, je to v pohodě. Kdy asi mají vyjít AMD Zen? Přibližně v únoru 2017. Nedávno jsem začal mít extrémní dropy frame za sekundu v Minecraftu a teď se stává nehratelné. Nic jsem neměnil, nic na aktualizaci a teploty jsou normální. Co by to mohlo způsobovat? Vůbec netuším. Podívej se na zatížení paměti, podívej se na zatížení procesoru, podívej se na zatížení grafické karty, neboli správce úloh, GPUZ, především tyhle ty dvě věci. Případně si to vyzkoušej i v jiný hře, nebo v nějakém jiném programu, jestli tam všechno funguje v pořádku, teoreticky můžeš přeinstalovat Minecraft. Když to je takhle v nějakém jednom konkrétním programu, vždycky je potřeba toho testovat, jestli to dělá jinde. Já jsem zkoušel v jiném, běžel normálně, celou dobu si měl stejný počítač. Bude velký skok z GTX 660 na 1070? Ano, hodně velký, hodně velký. Další generace grafických karet, jako to bude za rok nejdřív, takže to je na tobě, ale tenhle ten rozdíl bude opravdu velký. Hodně velký. Víš mi přesně vysvětlit, jaký vliv má RAM paměť na práci s počítačem a jaký vliv má na hraní her. Na hraní her nemá žádný vliv prakticky. Jestliže máš dostatek vykřičník mýty, jestliže máš dostatek operační paměti, je všecko jedno. A to je základní myšlenka. Jinak vlastnosti operační paměti, jako její frekvence, jako její časování, nemá prakticky vůbec žádný vliv na výkon počítače. Takže jestli budeš mít 1333 MHz paměti nebo 3000 MHz, můžeš očekávat tak 1-2% rozdíl výkonu ve hrách. Takže je to úplně zanedbatelný a vůbec to neřeš. Jenom se podívej takhle na správce úloh. Správce úloh. Výkon. Tam jsou Windowsy 7, Windowsy 8 to mají trošičku jinak. A tadyhle vidíš, kolik je momentálně využitý operační paměti
A tady len vidíš, kolik máš momentálně operační paměti. Neboli tohleto číslo by vždycky mělo být nižší než to, kolik máš k dispozici. Tady je 32 GB, tady je 16 GB, všechno je v pořádku. A jestliže neustále máš dostatek paměti, nemusíš nic řešit. Je to správně. Mě zajímá, pokud mám DDR 16 GB, jestli mi to rozjede hru, která má požadavky tohle a tohle. Ta ramka, to je zase nepodstatná. A jestli ti to rozjede hru, ano, rozjede, jako předpokládám, že co to je, 750 Ti, nevím, jestli tam může být nějaký rozdíl za DirectXem 12 a v dobách 750 Ti se tak jako AMDčko a Nvidia pošťuchovala, kdo podporuje kdo splňuje víc specifikací DirectXu 12, tedy to ani nebylo hotový, ale myslím si, že v tom by problém být neměl. Samozřejmě 750 Ti je podstatně slabší, ale prakticky jakákoliv současná grafická karta, i ta nejslabší, ti hru rozjede. Ale jde o to, jestli to chceš hrát na 5 frameů za sekundu, nebo 500, nebo 100 frameů za sekundu. A když se teda nestá při běžným používání to mrznutí, tak už to viděl problém jinde ovládací grafické karty. Může být technická chyba nějakého komponenty. Reklamovat, přesně tak, hry, to je jedno. Nemá vadný sektory. Tohle to jsou strašně jako strašně obecný rady, tyhle ty vadný sektory. Mělo by to být tak, že pokud je tam, jako to je tak strašně nepravděpodobný, že by něco takového spadlo, řekl bych, že mnohem pravděpodobnější je například přetaktovaná grafická karta nebo vadný operační paměti. Projeď si to těma testama stability a měl bys to zjistit. Myslíš, že ještě dlouhý roky bude stačit čtyřjádrový procesor, nebo hry budou využívat i virtuální jádra? Obecně jako virtuální jádra, nejde o to, jestli hry využijou virtuální jádra nebo nevirtuální jádra. Spíš jde o to, jestli využijou čtyři jádra nebo víc. Je jedno, jestli to je fyzický nebo virtuální. A v současnosti, jak jsou nový API, neboli DirectX 12 a Vulkan, tak ty se celkově zaměřují na to, aby se líp využívaly i další jádra procesoru. Takže jsou dvě věci. Jednak je to, jestli ta hra samotná je schopná využívat více jader. Například to může vypočítávat fyzikální chování na více jádrech. A druhá věc je to, jestli ten samotný například DirectX 12 je schopný využít víc než jedno, dvě jádra. Tyhle ty nový by to měly být schopný využít. Takže v současnosti ještě jsme ve chvíli, v situaci, kdy čtyřjádrový procesor je dostatečný, ale myslím si, že za pár let už bude možný využít a pozorovat nějaký podstatnější zlepšení i s vícejádrovým procesorem. Při normálním používání se nestane, například o víkendu jsem hrál bez ní záseku a třeba v pondělí bylo skoro s novým disku. Myslím, že výkonnější procesor tenhle nebo tenhle. Tady není o tom, co já si myslím, tady to jsou fakta, jako buď je ten procesor výkonnější nebo ne. Záleží na co, že jo. Zjišťovat úplně konkrétní modely, co to je. i3, 4330. Jakou to má frekvenci, třeba 0,5 GHz základní frekvenci. No, takže jsou to úplně nesrovnatelné procesory, že jo. Tohle to je, kde to máš, tohle to je šestijádrový procesor s tím, že to jsou takový ty AMDčkovský šestijádra, to znamená, že ty jádra jsou slabý, nebo slabší než normálně. To je ono. 6350, to je ono. Takže co to má? Má to takovýhle clock speed. Hele, dokonce to ukazuje, že to je tří jádro, ale je to virtuálně šestijádrový. To je zajímavý. Normálně se to uvádí jako fyzicky šestijádrový. A jestli si myslím, že je něco výkonnější, no tak ta i3 je fakt slabá, takže já si tady si myslím, že můžu klidně říct, že to AMDčko bude lepší. Protože ta základní frekvence přibližně 4 GHz už je vysoká. Myslím si, že to se vyrovná tady tomu AMDčku na 3,5 GHz. A to množství jader je o tolik vyšší, že to asi fakt tu i3 rozseká. Otázku ohledně konfigurace
Když dám dvakrát GTX 970, bude stačit 650W zdroj, ano. S i5-kou mírně přetaktovaný, základní napětí, základní vybavení. Jo, to by mělo fungovat. Když tak, vykřičník spotřeba, funguje to nebo ne? Xcomputers EU lomeno S lomeno recenze, to je ono, dáme si tady nejnovější rok a tady někde určitě budou dvě GTX 970, jedna. Tohle to jsou naměřené hodnoty jedna GTX 970 některých počítačů, co jsem stavil. Já si to samozřejmě z hlavy všechno nepamatuju. Jedna GTX 970, 980 Ti. Já tam asi nikde nebudu mít konfigurace, kdyby byl mainstreamový procesor a dvě GTX 970. No, to je jedno. Tady se na to podíváme, hele. Ve chvíli, tohle to jsou přetaktované hodnoty. Procesor a celý zbytek sestavy, kromě grafické karty, má spotřebu přibližně 200 W. A grafická karta, ta 970, když se zatíží, přidá přibližně dalších 200 W spotřebu. To znamená, že kdybychom tam přidali ještě jednu 970, tak to bude mít spotřebu přibližně o 200 W vyšší. Takže tam to řekněme 400, to znamená, bude to mít spotřebu přibližně 600 W, což je nejextrémnější případ totálního zatížení i procesoru, i grafických karet umělou 100% zátěží. Neboli 600 W příkon, to znamená, pokud máš zdroj s výkonem, kolik si říkal, 650 W, mělo by to bez problému fungovat. Samozřejmě to musí být kvalitní zdroj. Od 1080 Ti si znamenal, vypadá to na fake ty uniklý informace. To jsem ještě nezmiňoval, můžeme se k tomu dostat. Zatím jsem řešil jenom procesory AMD, ten co máme grafické karty, Nvidia, GeForce, GTX 1080 Ti, zatím spíš spekulace. A ty spekulace, které zatím kulujou, je, že to je mírně ořízlej Titan X. Já si z hlavy nepamatuju ty počty výpočetních jednotek, ale je tam nějaký drobný rozdíl. Dejme tomu, že plnej Titan X má 1300 výpočetních jednotek a tato 1080 má, dejme tomu, 1150. Nepamatuju se z hlavy, možná, že to je 3000 a 2800, něco takového. Neboli ten rozdíl výkonu podle těch spekulací bych odhadnul na klasicky celkem malej, 5 až 10%, zatím se o tom nic neví. Ta spekulace uváděla, že by pořád měl mít 12 GB paměti, což mi dává smysl, ale že to budou GDDR5. Paměti a ne GDDR5X. Neboli z toho důvodu to bude mít o něco menší paměťovou propustnost. A cena byla tam udávaná kolem $900, což znamená v českých korunách včetně DPH přibližně 28 tisíc. A tady máte srovnání GTX 1080, nějaký nejlevnější modely stojí dejme tomu 19 tisíc a Pascal, Titan X Pascal stojí nějakých 36 tisíc. Takže já bych tomu klidně věřil, že to bude něco podobného, ale tím, že pořád nevíme, kdy má přijít ta karta, tak to nemusíme řešit. Až to přijde, nebo až to bude blížit, tak bude víc informací. Tak, kde jsme byli teďko? Psal jsem ohledně porovnání CPU. Chci se zeptat těm, ano, takže tohle je asi to starý. Měla by to být dvojice těchto na herní hosting. Doporučil by si tyhle, ty předpokládám, že tím, čím větší, tím lépe. Jsou to úplně jiný generace. Jako bacha na to. Protože ta první generace, co to bylo? Sandy Bridge, Ivy Bridge, Haswell, Broadwell. Teďko jsme u V4, co? To znamená, Haswell, Broadwell, neboli V3 a V4, jsou kompatibilní s jedním soketem. Socket 2011-3. Zatímco verze 1 a verze 2 jsou socket 2011. Neboli jednička a dvojka jsou kompatibilní spolu, ale nejsou kompatibilní se základními deskama verze 2 a 3. Myslím si, že stavba serveru je něco takového, že by si to měl podstatně víc o tom zjistit víc informací, než by se do toho jen tak pustil. Doporučil by si ty procesory. Obecně předpokládám, že si to koupíš někde nějak velmi levně. Takže v závislosti na ceně. Pokud bys kupoval tyhle ty staré verze, teďko nový, to vůbec nedává smysl. Pokud něco kupuješ, vždycky kupuj to nejlevnější. Pokud je to bazarový, klidně si to kup. A je to zase na tvém zvážení rizik, nejspíš na to už nebude záruka, nebo bude nějaká velmi omezená, možná to budeš kupovat od někoho a ne z obchodu.
Ne, nemám tyhle informace. GTX 660 zrovna není už výkonná právě. Zamknutý frekvence procesoru. Jo, jo, tohle to je to dropování frameů v tomhle to. Právě v tom, že procesor běžel na 2,5 GHz. 32 GHz. To je divný, ne? V BIOSu, že by měl někdo natvrdo nastavenou frekvenci procesoru. To se nestane, leda, že by se v tom BIOSu někdo hrabal. Aha, děkuji, nevím za co, ale není zač. Co říkáš na nový grafiky od AMD, konkrétně Radeon 480? Radeon 480 nepřinesl nic světoborného. Radeon 480 přinesl pouze snížení spotřeby. Jinak je to v zásadě Radeon 390X. Je to smutný, ale je to tak. Neboli určitě to je dobrý, že to AMDčko vydalo, protože kdyby to nevydalo, tak nemá šanci. A takhle aspoň nahradilo předchozí generaci grafik, ale pořád nevydalo žádnou grafickou kartu, která by byla hodně výkonná. Prostě jenom dorovnali předchozí generaci grafik. A dokonce už v té předchozí generace grafik byly výkonnější karty, což byly karty Fiji neboli Radeony, Fury, a to v současnosti není nahrazený. Když už jsme u toho, tak se na to můžeme podívat. Tuhle tu generaci, tuhle tu vyšší třídu by měly nahradit grafické karty generace Vega, s tím, že dříve se myslelo, že bude Polaris, což je v současnosti, to je ten Radeon 460, 470, 480, a nad nima přijde výkonnější architektura Vega. A obě dvě budou koexistovat. Zatímco teďko to vypadá tak, že Vega bude úplně celá generace. Neboli kromě toho, že bude ta velká Vega, která nahradí high-end, neboli ty starý Radeony Fury, a ty budou mít HBM2 paměti, tak bude i menší Vega a ta by měla nahradit to, co v současnosti známe jako ty Radeony 470, 80 a tak dále. A zatím tyhle ty informace jsou takový jako hodně nástřely. Já jsem se tím včera zabýval zjišťováním informací. Někde se říká, že celá Vega vyjde během prvního pololetí, což zpravidla znamená na konci toho pololetí. Někde se říká, že Vega 10 neboli ty větší karty, že by mohly přijít během prvního čtvrtletí, takže asi koncem prvního čtvrtletí, takže asi v březnu. Zatím tohle to není úplně jasný. Původní předpoklady byly, že tyhle ty grafické karty přijdou na přelomu roku. Všichni doufali, že na konci letošního roku, reálnější je, že na začátku příštího roku. V současnosti oficiální informace vypadají spíš na první čtvrtletí, takže asi až třeba třetí měsíc. No. Testy. Testy únor, to je február. Ahoj všem, ani mi nejde stream, tak ostatním asi jde stream, takže asi zkus refreshnout. A to mě asi neslyšíš, takže smůla. Tadyhle odemčený Intel má potenciál na prácu s Premiere a After Effectama. Při přetaktování na 4,5 GHz a gapu akcelerací, nebo spíš i3 s hyperthreadingem. Jako je to zoufalý, že jo, tohleto rozhodně nejsou procesory, o kterých bys měl uvažovat pro práci s videem, v žádném případě. Jedna otázka je, jestli to bude fungovat. Ano, bude to fungovat. Fungovalo by to i na jednojádrovém procesoru. Ale je to celkově zoufalství, no. Jako já bych doporučil spíš, kdybych se já musel rozhodnout, doporučil bych spíš to Pentium, protože ta i3 ta stejně bude mít základní frekvenci nějaký 3 GHz, k tomu hyperthreading, který přidá, řekněme, 20% výkonu navíc, neboli velmi, velmi, velmi zhruba, to budou dvě jádra na 36 GHz. A když to srovnáš se dvěma jádrama na 4,5 GHz, je 4,5 GHz lepší. Ale jak říkám, rozhodně bych tuhle variantu nedoporučil, ani jednu z nich. Pro střih videa bych doporučil i7. i5 je tak jako pro opravdu nadšenecký stříhání domácího videa a dvojádrový procesory určitě ne. Mýty. Tady tě to dvakrát delítlo, tak proč? Dík nejde, proč mi ten stream nejde? Podíváme se na náhled streamu, jestli mě stream jde. Twitch TV, jméno Jan Prusák. Aha.
Živé vysílání. Jo, mě stream jde. Takže bohužel asi bude chyba na tvý straně. Už jsem na to přišel, message deleted, nevím proč tě to furt deletuje, hromada otazníků, vyplatí. Ty rozhodně provokuješ, já tě zabanu a to. Takže sekne se v podstatě jakýkoliv hře, pořád řešíte tohleto. Slow mode, to jsou věci, které prostě pokud se v tom nehrabe člověk, tak to tu nikdy nestane, že by se tohle zapnul. Kdy asi vyjde nové video na YouTube, jak říkám, já vždycky chci, aby další video bylo nějakým způsobem odlišný od těch předchozích. Sice stavím další počítače, ale pořád to jsou sestavy, které jsou si celkem podobné. Takže fraktál, to je i tak většinou společný jmenovatel, v tom nějaká i7, k tomu nějaká GTX 1070, 1080, a jediný, čím se to liší mezi sebou, je například kapacita pevného disku. Takže já bych chtěl, aby každý video bylo odlišný, takže bych například počkal, až bude nějaký abnormální množství pevných disků, nebo vyjdou nový grafické karty, nebo vyjdou nový procesory, něco takového. Proč při hraní, který nejsou velmi náročný, je notebook velmi teplý, je to v pohodě, nebo je někde problém? To je neschopnost notebooku se uchladit. To je vlastnost, je to špatná vlastnost notebooku a s tím bohužel nejsi schopný nic udělat. Prostě nejsou dělaný na to, aby byly v zátěži. Notebooky jsou velmi často psací stroje a to, že mají v sobě i nějakou grafickou kartu samostatnou, která má výkon na to nějakou hru rozhejbat, neznamená, že to je ideální. Bohužel. Prostě notebooky jsou zpravidla velmi špatně chlazený. Je nutný, aby základní deska měla chlazení napájecích fází u nepřetaktovaných procesoru. Záleží nějak na kvalitně chlazení, nebo stačí, když to je prostě kus železa. O kolik fází se bere počet jako dostatečný? Nebo jako... Hele, počet fází jsem nikdy neřešil. Většinou je tohleto, čím víc proužku, tím víc Adidas. Ale pokud na tom nechceš taktovat, tak to vůbec neřeš. To ti stačí základní deska za 1000 korun. Takhle jednoduchý. Může to být přirozený, máš zaprášený chladič, záleží na platformě, náročnosti napájení, jak jsem mluvil o upgradeu SSDček, nevadí nějak Windowsům, že jsou najednou na jiném disku, nekontrolují si to nějak? Jako, jak to myslíš, jak myslíš, že ty Windowsy přesuneš na jiný disk? Nebo ty se bavíš o té situaci, že bys to překlonoval, tak to není problém, jestli se bavíš o tom, to není problém. Zdravím, jsem si vzpomněl, že jsem začal streamovat a samo sebou se chci zeptat, jaký procesor a grafickou kartu by stačily na streamování? Mám procesor, co to je nějaký Celeron dvoujádrový a grafickou kartu Radeon 240. Samotný stačit na streamování, to stačí. Nebudeš mít rezervu na nic jiného, rozhodně to jako není dobrý na hraní her, ale jestli budeš chtít streamovat povídání o počítačích, tak ti to na to stačí. Tohle ten počítač je na úrovni roku 2008. Takže už úplně totálně zastaralej, ale na samotný spuštění streamu to stačí. Stačil by procesor na nejnovější hry? Ano. Samozřejmě, že přetaktovaný procesor, když běží na 4,5 GHz, je to lepší než tenhle procesor, který bude mít frekvenci asi 4 GHz. Ale zpravidla procesor není omezujícím faktorem u her, když už má teda 4 GHz, takže by tohle to nemělo být problém. Grafika zatím GTX 960, to by mělo být v pohodě. Kup i5 a vyměň, co? Jo, takhle, to je ještě další otázka, no. Jestli jsi to ještě nekoupil, tak i5 by měla stačit. Když si vzpomenul ten bazar, tak vyplatí se koupit. Vyplatí se je vždycky špatně. Za 130 euro. Ne, ani několik je 130 euro. Kolik to 27 korun? 130x27. Já vůbec nemám představu o bazarových cenách. Hele, podívej se na to. GTX 770, co to má za současný výkon? Jaká současná grafika má přibližně takový výkon? To se tam znovu dostaneme tady přes ten GPU hierarchy chart.
velmi jednoduše GTX 770, neboli ze současných grafických karet to odpovídá přibližně něčemu mezi 960 a 970. Vzhledem k tomu, že 1060 je výkonnější než 970, jako tohle to vůbec neodpovídá žádný současný grafický kartě a 960 je nevýhodná. Takže tu 770 bys musel koupit fakt strašně výhodně. To se nemůže vyplatit za tyhle ty peníze na 4500. Radeon 470 je nad tím. Já si myslím, že to se podle mě nevyplatí. Jako radši bych, když už, tak bych radši investoval do toho Radeonu 470, který sice o něco bude dražší, ale bude mít plnou záruku, bude podporovat všechny nejnovější věci, bude mít nižší spotřebu. Já bych si, bude mít větší paměť, já bych si 770 bych si nekoupil. Když si do notebooku dám do volného PCI slotu SSDčko, nejsem schopný ti poradit s notebookem, předpokládám, že myslíš PCI Express slot a nevím, jestli máš v notebooku volný PCI Express slot. A předám na něj systém, budou znatelný rozdíly. Tohle to je naprosto otázka na konkrétní model notebooku, jestli vůbec podporuje například bootování z toho PCI Express slotu, neboli jestli podporuje HCI nebo NVMe. Nejsem schopný ti odpovědět. Ani nebudu číst dál tu otázku. Velmi pravděpodobně to nefunguje. Zatím mám tady ten nějaký asi 4-jádrový AMDčko, je jedno kolik tě stále, co? Bude stačit tenhle ten procesor na novější hry? Stál mě tohleto. Já bych ti doporučil spíš si pořídit výkonnější grafickou kartu, ne? Než výkonnější procesor. Co je tohleto za procesor? To je ono, 5800. Co to má za frekvenci? Kde se to pozná? Tohle to asi nebude 1400 MHz. No a nedokážu to tam takhle najít takhle rychle. Tam je nemusí být. A z jakého to je roku? 2012, to znamená, že to bude jedna z prvních architektur Bulldozeru, to znamená, že to bude hodně špatný, co? Já nevím, co to má za základní frekvenci. Tak tam nedokážu rychle najít. Ale myslím si, že více tě stejně, podle mě bude lepší si i k tomuhle tomu procesoru koupit spíš výkonnější grafickou kartu, než začínat upgradem procesoru. To bych udělal já. Začne celý systém, jestli tady furt o něčem bavíte. Mates, prosím, poraď mi. Chci jenom C s plnou kapacitou. Mates, vykřičník testy. Nevím, o čem se bavíš. Mohl by se moderovat chat a případně odpovědět na ty banální otázky. Ale jestli chceš, tak klidně odpovídej, ale moderovat chat nepotřebu. Můj kamarád si nechal složit počítač od někoho jiného a bylo to od nich zaplé. Nevím, co znamená zaplé. Jsem tu tak na všech streamech. Dobrý. AMDčko. APU 10. APU je prostě... to je jediná věc, která se AMDčku v marketingového hlediska povedla. APU jsou prostě 4-jádrový nebo 2-jádrový procesory s integrovanou grafikou. To je jako kdyby Intel svým i3kám, i5kám, i7kám říkal APU. Je to zbytečný. Protože jsou to 4-jádrový. Já z tohle to vím úplný prd. Kdybyste mi řekli 4-jádrový procesor AMD s integrovanou grafikou, tak je mi to mnohem víc jasný, než co je APU 10. Jako. Co je APU 10? A10 asi. Vůbec nevím, co to je. Napište mi konkrétní model. Promiň, ale teď ti nerozumím tomu, co se teď ptáš. Já takhle, to se bavíte s někým jiným. Jakou zátěž má Windows 10 a jakou má
Windows 8 a Windows 10 na NT asi notebooku, který by si mi doporučil. Pokud si kupuješ něco novýho, Windowsy desítky. Pokud máš notebook s Windowsema 8 a všecko tam funguje, nehrabej do toho. A jinak jako to bude všecko úplně stejný, to bude srovnatelný. Z pravidla, pokud máš nějaký systém, který funguje, nehrabej do toho, jenom to můžeš zkazit. Věci mění jenom, pokud něco nefunguje a potřebuješ vyřešit nějaký problém. Je dostačující i5 ke grafické kartě? Jo, to je v pohodě. 43 GHz asi ne, ale tam to bude spíš 34 GHz. Ale jo, tohle to je tak jako odpovídající. GTX 60 je dobrý mainstream v současnosti a 6500 procesor je taky dobrý mainstream. Jsem rád, že další stream, než jsem dorazil, bohužel něco později. Uvidíš záznam, není problém. Koukám, že docházejí otázky, až dojdu otázky, já vytáhnu tady zase ten můj dokument a uvidíte. Budu kupovat základní desku Asus, grafiku MSI, doufám, že to bude fungovat v pohodě. Na značkách to vůbec nezáleží, záleží na tom hardwareu a ne na tom, kdo si na to nalepí nálepku. Co říkáš na čtyřjádrový procesory AMDčka, na socket AM4? Takhle má znít otázka. Co si o nich myslím? Myslím si, že jsou mi úplně jedno, protože je to pořád stejná architektura stará, neboli je to špatný. A jediný posun, který tam je, že to má novější chipsety, podporuje to NVMe, to je dobrý, podporuje to USB 3.1, to je dobrý, a podporuje to DDR4, to je dobrý. Ale rozhodně to není důvod pro upgrade, rozhodně to není něco, co by zvýšilo razantně výkon. Mě to nechává úplně klidným a pokud si to někdo chce koupit, určitě to je lepší než všechny předchozí generace. Ale osobně já bych u AMDčka počkal na Zen, neboli tak za půl roku. Mám procesor, tenhle a v turbo režimu bude brzdit kartu GTX 1070. Tenhle to je nejvýkonnější procesor na svých základních hodnotách, který byl kdy udělaný na hry. Takže jestli ti něco nebude brzdit hry, tak je to tenhle procesor. To je dobrý procesor. Chtěl bych si pořídit GTX 1060 na hry, ale nevím, jestli si mám koupit 6 nebo 3 GB verzi. Určitě si kup 6 GB verzi, protože 3 GB verze už v některých současných hrách může být problematická, co se týká kapacity. Druhá věc je ta, že ta 3 GB verze má i jádro trošku ořízlý, neboli je i z tohohle pohledu o něco slabší. A to, máš teda ten procesor, no. Určitě bych ti doporučil tu 6 GB verzi. Mimochodem, když na to podíváš, zpravidla, nebo vždycky, co já mám v nabídce, to si vybírejte. Nemám tady 3 GB verzi, má to nějaký důvod, je to kvůli tomu, že to podle mýho názoru není dobrý. Myslím si, že 4 GB je v současnosti minimum a tohle to je prostě základní hráč, co si tam na tom chce hrát lolko, no, tak tomu je to jedno. Na lolko to bohatě stačí 2 GB, ale na jakýkoliv vážnější hraní už aspoň 4 GB s tím, že 6 GB a víc je rozhodně pozitivum. Vaše, díky za follow. Nesení kompita na znění? Ano, není tam problém. Ne, jako fakt nikdy není žádný problém. Mně se smysl a políbí, když chce někdo herní mašinu za 5000, tak je jasná volba. Tak jako v zásadě to znamená, AMDčko má lepší integrovanou grafiku než Intel a nic jiného to neznamená. A jestli tomu říkají APU nebo ne, tak to je úplně jedno. Dobrý den, jakou verzi Prime 95 byste doporučil pro test při taktování? Tu verzi, na kterou odkazu? Vykřičník testy. Podíváme se na to. Procesor Cortem Prime 95, na to klikni. Tady ti to ukáže verzi, no a jediná verze, která připadá v úvahu, je 64-bitová pro Windowsy a je to. Takže tuto verzi doporučuji. Někde jsem četl, že verze vyšší než 20 působí obrovské přehrývání procesoru. Jestliže to způsobuje přehrývání, tak to je úplně to nejlepší, co můžeš udělat pro to, aby si otestoval stabilitu. Ono je to totiž tak, že tyhle ty novější verze umí testovat i s AVX instrukcema, které jsou sakramensky náročný. Neboli když procesor při standardních instrukcích má teploty, dejme tomu 80 stupňů, přetaktovaný procesor s velkým navýšením napětí,
a AVX instrukce to zatíží až na 100 stupňů, tak je to nejlepší, abyste zjistili, že to je úplně totálně stabilní, že zákazník na to může pustit úplně cokoliv a bude to naprosto stabilní. Takže rozhodně bych to doporučil, ty nejnovější verze. Právě čím více to bude přehrývat, tím líp, protože aspoň budete vědět, že nikdy nedojde k žádnému problému. S upgradem na Windows 10 to skončilo tak, že jsme předpokládali stále zdarma a nejspíš to nezmění. Jasně. Ahoj, příklad. Budu mít grafickou kartu 980, jaký optimální procesor by k té kartě měl být? Obecně, jak zjistit, že ke grafické kartě stačí rychlostně procesor? Obecně, když je to karta z vyššího mainstreamu, dej tam procesor z vyššího mainstreamu. Neboli jako úplně minimum bych tam dal nějakou pořádnou i5-ku desktopovou. To by mělo stačit. Potom už záleží na konkrétních hrách, některé hry využívají procesor víc, tak tam bych dal třeba přetaktovanou i5-ku, někteří to používají míň, tak tam bude stačit nejlevnější i5-ka. Asi velmi hloupá otázka. Proč majitel firmy vyrábějící počítač žádá o donate? Já o donate nežádám. To je možnost, kterou vy máte. Pokud chcete lepší kvalitu videí, tak máte možnost na to přispět. Pokud to nechcete, já vás do toho vůbec nenutím. Já zcela dobrovolně, zcela bezplatně natáčím videa o stavbě počítačů. Kvalita zvuku je tam přijatelná, i když ne perfektní. Pokud někdo chcete přispět, tak máte tu možnost. Stejně tak, jako teďko máte možnost tenhle ten stream vypnout a odejít. Já to dělám pro lidi, kteří o to mají zájem. Pokud o to zájem nemají, a pak, tak tady nemusí být. Já mám peníze na to, abych ten mikrofon koupil. Ale stejně tak nemám důvod pro to dělat. Slyšel jsem, že základní desky od Intelu do stolních počítačů jsou nejlepší desky. Je to pravda, že základní desky od Intelu... Ani nevím o tom, že Intel ještě pořád vyrábí svoje základní desky, který by prodával normálně koncovým zákazníkům. Ty jsem neviděl už rozhodně pár let. A rozhodně všechny základní desky, se kterými jsem v posledních letech dělal, fungovaly zcela bez problémů, neboli... Není nic lepšího než zcela bez problémů. Jsou pouze alternativní produkty, které taky fungují zcela bez problémů. Jak jsi minule radil, že mám místo nového Pentia koupit asi 4-jádrový AMD do mý desky, díky za tuhle radu, proč se za pár korun z Číny bez problémů jede parádně. Jsem rád, že jsi spokojený, už si nepamatuju, o co šlo. i5-ka 6500. Máš to přetaktovaný, přes základní, kterou starší BIOS povoloval. OK, no, tak dřív to nějak šlo, ale potom to Intel zařízlo. Doufám, že to vydrží aspoň 3 roky. Taky ti přeju všecko nejlepší, aby to tam fungovalo. Co říkáš na celkem jistý uniky, který říkají, že nový MacBook Pro bude místo F klávesní dotykový display? Mně to úplně jedno. No, MacBook a obecně Appleovský věci jsou totálně marketingový produkt, který se mě vůbec netýká. To je pro lidi, kteří dají na dojem místo toho, aby řešili skutečné věci jako výkon, počet konektorů a tak dále. Oni se potřebují někde předvádět a to je pro ně mnohem důležitější, takže mě to nechává úplně v klidu. Já osobně používám notebook jenom, když někam jedu a nemám jinou možnost. Já rozhodně nejsem notebookový člověk. Myslíš si, že se i3 vyplatí upgradeovat na i5 nebo i7? Chtěl bych na hry nemoc náročný amatérský střih videa. Zpravidla upgrade procesoru je fakt špatná věc, jakože musíš najít člověka, který si ten tvůj současný procesor koupí a musíš mít nějaký fakt velký důvod, proč to upgradeovat. Myslím si, že pokud chceš stříhat video, a budeš upgradeovat z i3 na i7 a někdo ti tu tvoji i3 koupí za rozumný peníze, tak se o tom dá uvažovat. Ale dělat třeba upgrade z nepřetaktovaný i3 na, teda z i3 na nepřetaktovanou i5, jako jo, bude tam nárůst výkonu, pro střih videa to bude slušný nárůst výkonu, ale nejspíš tam budeš mít takovou ztrátu při prodeji té i3, že
že to není nic moc, no. Dá se předaktovat tenhle ten procesor? Normálně ne. O kolik procent víc průměrně předaktuješ procesory? Záleží na tom, jaký procesor, jakou má základní frekvenci. Tady to je nepřetaktovaný, takže tahle ta i5ka, ta má základní frekvenci něco jako 3,6 GHz, neboli a tyhle ty hodnoty, já jsem tam dal trošku konzervativnější 4,4 GHz, ale v současnosti už naprostá většina procesorů zase jde na 4,5 GHz, takže schválně, 4,5 GHz děleno základní frekvence 3,6, to znamená přibližně 25%. Tohle to je proces, tenhle ten druhý, ta i7, to je procesor, která má v současnosti největší základní frekvenci, to jsou 4 GHz. Takže 4,5 GHz děleno 4, to je přibližně 12-13% nárůst výkonu. Tohle to je nejmenší procentuální nárůst. Na druhou stranu, když se podíváme třeba tady na ten Core i7 Workstation, tenhle ten virtuálně 20-jádrový procesor, tak ten má základní frekvenci, tuším, 3 GHz. A přetaktuje se to na, řekněme, 4,2. Takže to je 4,2 děleno 30, to je 40% přetaktování. Takže nedá se to říct průměrně. Řekl bych, že spíš v nějaký kategorii. Tam v té kategorii mainstreamový, tam to může být 12 až 20%. A v té kategorii high-endový to bude 30 až 40%. Dejme tomu. Takže především u těch nejnáročnějších počítačů, tam se to obzvlášť vyplatí. Tam je to fakt velký nárůst výkonu. Přetaktuješ procesory, není povoleno vkládat odkazy. Tak schválně, jestli to bude na konkurenci, tak potřebuji radu. No dobře, tak to vypadá v pohodě. Potřebuji radu, v počítači mám 250 GB disk rozdělen na C a D. Z určitý důvod jsem potřeba na jednom disku plnou a to na C-čko, tak jsem šel zpátce, smazal disk D, potom jsem chtěl C-čko volných přidat, ale nenabídlo. Takže si teď nevím, rady, zkoušel jsem vytvořit jednoduchý svazek, ale to taky nejde. Screenshot 1, jo, to je protože to máš na dynamický oddíl, tohle, když také zelený, tak to je nějaký dynamický oddíl, což bývá problém. Co to je? To jsou XPčka? Ne, to vypadá něco novějšího, ta ikonka. Já bych řekl, že to bude tím, že ten disk je převedený na dynamický oddíl a s tím je vždycky problém. Chtělo by to, potřebuješ tenhle ten oddíl úplně odstranit, já nevím, jestli to půjde. Já bych, nevím, možná, že pokud je ten disk udělaný, že je dynamický, tak s tím vůbec nejde hejbat, tím si nejsem jistý, ale pokud by to tak nebylo, ale no, řekl bych, že tohle ta zelená znamená, že to je dynamický a to je problém. Najdi si na internetu někde téma změna nebo odstranění oddílu, který je na dynamickém disku. Já to z hlavy jsem to nikdy neřešil. Tohle to je stejný. O kolik je bezpečné maximálně navýšit napětí procesoru při přetaktování? Informace ohledně přetaktování a jak na to nebudu podávat, to opakuju neustále. Dobrý den, chtěl jsem se zeptat, jak je to s novou generací procesorů od Intelu, kdyby měli přijít na trh. Díky za otázku, to je další věc, na kterou jsme se ještě nedostali. Potom tady mám ještě SSDčka. Takže já se napiju a všecko odpovím. Takže, tadyhle jsem udělal přehled architektur, protože jak je oboje tohleto nakáčko, nebo i Kaby Lake, i Canon Lake, tak si to samozřejmě v hlavě pletu. Takže, v současnosti jsme v high-endové platformě, neboli Socket 2011.3, na architektuře Broadwell E. V mainstreamu už jsme o jednu generaci dál, to znamená na Skylake. Teďko jsou ohlášený procesory Kaby Lake, obyčejný Kaby Lake, a ty by měly přijít, to je ani napsaný, ty by měly přijít na začátku roku 2017. S tím, že už teďko nějakým způsobem vycházejí pro nějaký ultrabooky a takovýhle věci, ale to mě nezajímá. Na desktop mají přijít přibližně na začátku roku 2017 a tam se jako vždycky dá očekávat takový ten nudný nárůst výkonu
o nějakých 5 až 10%. Jo, koukám, že to je vlastně mám napsaný. Mám to je napsaný. Díky Tomášku za follow, to je to mám napsaný, jenom jsem si to nevšiml. Takže tenhle to je. Neočekává se u tohoto žádný speciální rozdíl. Uvedení 5. až 7.1., což má být nějaký zase nějaký Computex nebo něco takový, nebo IDF. Já se nepamatuju pořád tyhle ty všechny akce, co konkrétně to má být, ale něco má být a tam se očekává, že by se to mohlo představit. Potom v další, no a potom jsme tady v trošičku kontroverzní oblasti, protože se mi zdá, že se publikou rozporuplný informace a zatím se nad tím nikdo nepozastavil, protože vycházejí informace o tom, že bude socket 2066, kam se budou osazovat Skylake E procesory. To by mi dávalo smysl. Nicméně, součástí té informací je i to, že se tam bude osazovat i Kaby Lake X, což má být nějakým způsobem v zásadě mainstreamový procesor, čtyřjádrový, virtuálně osmijádrový, a měl by mít jenom dva kanály paměti, zatímco celý socket 2066 by měl mít čtyři kanály paměti. A takže by to podle mě, a taky ten procesor by měl 16 PCI Express. Podle mě je tohleto extrémně podezřelá informace a já tomu moc nevěřím. Přestože jsem to viděl převzatý na mnoha stránkách, takže já osobně Kaby Lake X na socketu 2066 spíš nevidím. Ovšem, potom ještě existuje druhá informace, a to, že má přijít socket 3647. Mimochodem, pro ten už jsou vydaný ty Xeony Phi, o tom už jsme se bavili na začátku. A ten je takhle obrovský, především kvůli tomu, že bude podporovat šestikanálový hradič paměti. Což by dávalo smysl u serveru. A i jsem to tam takhle napsal, že pro Skylake EP, neboli pro dvouprocesorový konfigurace a Skylake EX, neboli 4 a 8 jádrový konfigurace, by ten socket 3647 dával smysl. Ovšem, zase se publikují články, kde do tohoto socketu soudí nejen tyhle ty serverový procesory, ale i Skylake E, neboli se šíří dvě zprávy, které říkají, že Skylake E má mít socket 2066 a zároveň, že Skylake E má mít socket 3647. A stejně tak Kaby Lake má být jak pro socket 1151, tak socket 2066. Mně to je připadá hodně podezřelý. Já osobně si myslím, že Kaby Lake vyjde jenom pro socket 1151, že Skylake E bude jenom socket 2066 a socket 3647 bude jenom pro servery. Možná, že se mýlím, možná, že během půl roku se přijdou ještě nějaké další informace, které to trošku víc vyjasní, ale zase mi fakt zvláštní, že by procesory s jednou architekturou byly vydané pro dvě různé platformy. Zase mi fakt divný, že by Kaby Lake byl i na socketu 2066. Myslím si, že by museli nějakou platformu zaříznout. Já bych si dokázal představit například, že by vůbec nebyl socket 2066 a celý high-end by přišel na socket 3647. Myslím si, že to není pravděpodobný, ale je to jedna z věcí, co si dokážu představit. Nicméně proto by samozřejmě nevyšel Kaby Lake pro ten strašně kanálový socket. Jak říkám, je to podezřelý. No a jinak tady len zby ne... U té architektury tam by neměly být zase tak žádný velký změny, až na to, že maximální počet PCI Express linek ze současných tuším 40 vzroste na 44. To není velká změna, ale je to něco lepší. Umožní to přidat třeba místo jednoho čtyřlinkového slotu udělat jeden osmilinkový. A uvedení přibližně v červnu 2017. Letos byl Broadwell E taky tak nějak v tuhle tu dobu uvedený, takže se dá očekávat, že příští rok bude stejná obměna udělaná v podobnou dobu. No a jinak tady ty serverové procesory, předpokládáme, že to bude ten větší socket, zase tam dojde k nárůstu počtu jader, teďko máme maximum, tady máme 26-28, jo. Schválně se podíváme v současnosti,
máme maximum 22 a potom má být 26 a u těch čtyřjádrovej, kolik je tohleto? 96 dělal 4. 24 a má to nárůst na 28. Takže podle všeho by měl být nárůst počtu jader přibližně 2 u těch nejvyšších modulů. Jedem dál. Natáčíš ve špičkové kvalitě, díky za to. Tak, ještě jedna věc, to jsem možná už říkal někdy při nějakém streamu, konečně se mi podařilo zařídit to, aby OBS vysílal Full High Definition a nahrával mi to v nativním rozlišení, neboli těch 1440p, monitor 2560 na 1440. Dřív mi to nefungovalo a teď už to funguje. Zdá se mi, že to vyřešilo použití 64-bitového OBSu. Z nějakého důvodu mě vůbec nenapadlo, že existuje nějaká jiná než 64-bitová verze, nebo že existuje víc než jedna verze, ale z nějakého důvodu, když se nainstaluje OBS, tak jeho zástupce je na tu 32-bitovou verzi. Nevím proč v současnosti, jestli si tvůrci OBSu myslej, že lidi, co hrajou na počítači a streamují hry, mají 32-bitový Windowsy, nevím, no. Intel vyráběl desky naposledy pro socket 775, to ne, jako určitě schválně. Intel motherboard 2016. Co to udělá? Best motherboards? Ne. Intel motherboard. Co to bude třeba H81? Gigabyte Intel, jo, takže tady třeba to jde vidět, že to je 2013. Kde poznáme ten chipset? A tohle je H81, což je, nevím, dvě generace starý, jednu generaci starý, neboli ještě nedávno Intel určitě nějaký takový základní desky dělal. Možná, já předpokládám, že ještě pořád nějaký takový základní desky vyrábí, ale myslím si, že u nás se asi jako standardně neprodávají. Před týdnem jsem přetaktoval procesor ze 3 GHz na 36 s boxovým chladičem a takovýhle teploty. Aniž bych chtěl dál, tak musím říct, že když jsem ještě pracoval s AMDčkovýma procesorama, tak jsem s nima měl problém, že neukazovali úplně správně teploty podle mýho názoru. Takže tomuhle tomu bych asi úplně, jo, jaké teploty v idle. A v maximální zátěži 63, to se mi třeba nezdá moc pravděpodobný. Třeba po 8 hodinách provozu dostal modrou smrt a pak 8 hodin bez problémů. Může to být napětím nebo teplotami? Znovu říkám, teploty, tím bych moc nevěřil. A jestli to může být napětím, je pravděpodobný, že když tam přidáš napětí, že to bude stabilnější. Víc toho asi nebudu říkat. Kterou značku základní desek preferuješ? Pro mainstreamové sestavy zpravidla používám základní desky Gigabyte, pro high-endové zpravidla používám základní desky Asus. Pro servery používám základní desky Supermicro a všechno funguje, se všema jsem spokojený. V zásadě existují na českém trhu ještě alternativa základní desky MSI a ASRock. Myslím si, že všechny už jsou v současnosti naprosto funkční, není problém. Ale já, když se mě takhle ptáš, preferuju Gigabyte a Asus. Je možný, že by nějaký pevný disk nepodporoval RAID nebo nějaký typy RAIDu? No, některý pevný disky, naprostá většina běžných pevných disků, není pro RAID vhodná, protože jim trvá dlouho, ve chvíli, kdy najdou nějaký vadný sektor, nebo prostě když se snaží přečíst něco, co nejde, tak jim to trvá dlouho. A v tu chvíli ten RAID řadič si řekne, tenhle ten disk už dlouho neodpovídá, je vadnej, odpojí ho, označí ho jako vadnej. Tak to je problém, takový pevný disk není vhodný do diskového pole použít. Říká se tomu TLR, to je Time Limited Error Recovery, tuším. A to je právě to, že pevný disk se po nějaký době, nevím, jsou to 2 sekundy nebo něco takového, přestane snažit tu chybu opravit, protože předpokládá, že je zapojený do diskového pole, který má například RAID 1, to znamená, že ty data jsou i někde jinde. Nebo je to RAID 5, to znamená pomocí parity je schopný ty data
dopočítat. Když tak, vykřičník raid, a to by, tam by měly být víc informací o raidu. Obecně je možný doporučit do raidu pevný disky Western Digital Red, případně ty vyšší verze SRE Gold, oni se teď různě přejmenovávají, a u Samsungu jsou to věci pro, se jmenují buď NAS nebo Enterprise, případně jsou tam různý kombinace Enterprise, NAS a tak dále. Enterprise a NAS, to je možný použít do diskového pole. U Radeonu 470 byste měl koupit značky MSI, nebo je to v pohodě, je to úplně jedno. V zásadě se tyhle ty karty liší jenom typem chladiče a některý ani se neliší chladičem. Je to jedno. OSX je dobrý systém, jsi spokojený s Linuxem. Já nikomu nevymlouvám to, že používají něco jiného než Windowsy. Já jsem vyrostl na Windowsech, proto používám Windowsy, jsem na ně zvyklý, jsem schopný radit lidem s Windowsama, ne s něčím jiným. S tím MacBookem jsem to myslel tak, že se to s velkou pravděpodobností dostane i do ostatních klávesnic. Že nebudou F klávesy? Jakože myslíš si, že budou, že standardem budou nějaký display v klávesnici, jo? Tak to určitě nebude standardem, protože taková klávesnice bude stát 4000 a víc korun, zatímco všichni normální lidi si kupují klávesnici za 200 korun. A jinak samozřejmě F klávesy jsou celkem nepoužívaný. Je to jedno, ano, nevrš. Přetaktovat určitě nebudeš. Co říkáš na přetaktování na základních deskách, bude to stačit? Obecně i3 není možná přetaktovat. Ano, skutečně bylo nějaká chvíle, kdy to bylo možné, ale myslím si, že všechny aktuální BIOSy už to mají opravený a není to možné. Takže přetaktovaná i3 je spíš z říše snů nebo z říše naprostý náhody a i3 bych určitě nedoporučoval ke GTX 60, tak bych doporučoval minimálně i5. V tom případě nepotrpíš na zle. Dobrý den, co byste řekl na tenhle ten procesor i5-6400 a GTX 650 na hry? Ten procesor, ten je v pohodě, to je aktuální procesor. GTX 750 Ti je už pochopitelně starší grafická karta, která není úplně nejvýkonnější, ale pokud nejseš náročný, hraješ na nějakým nižším rozlišení nebo méně náročný hry, tak to bude fungovat. Nekupuj Founders Edition, jen mrkni na testy kvůli hlučnosti chlazení. Tohle to jsou nějaký totální mýty. Já například jsem pracoval tak, nevím, s 20-30 grafickýma kartama Founders Edition, GTX 1080, GTX 1070, já sám jsem si koupil GTX 1070 a to tak, že Founders Edition, protože tam není nejmenší problém s nějakým chlazením, s nějakou hlučností. Ano, je možný, nebo když je tam typ chladiče, který má několik ventilátorů, tak samozřejmě, že to je o něco těžší, než když tam je jeden ventilátor, který se stará o vyfukování. To je pravda. Ale na druhou stranu, například když máte vodní chladič procesoru, který se chladí vzduchem ze skříně, no tak když grafická karta vyfoukne ten svůj ohřátej vzduch do chladiče procesoru, tak ten je o to méně účinný. Takže má to svoje pro i proti. Například při použití více grafických karet bych doporučil jedině tyhle ty verze, které vyfukujou vzduch ven. A rozhodně nemůžu říct, že by Founders Edition byla špatná. Rozhodně ne. To jsou zase prostě nějaké věci, které naprostá většina lidí tyhle ty karty nikdy neviděla a už vůbec je neviděla ve srovnání s nějakou jinou kartou. Já jsem ty rozdíly viděl a nestojí to za řeč. Rozhodně Founders Edition není špatná. Potom už jde jenom o to, jak vyřešíte cenu. Cože? Grafiku. Od AMD mají vysoké teploty. Taky není možný říct něco takhle obecně. To naprosto není pravda. Někdy čítá, že když stáhneš starý driver, tak jde. Co? Nevím, o čem se bavíš. GTX 980 nebo Radeon 480. V současnosti o 980 se vůbec nemá smysl uvažovat. Takže kdybych já dostal takovýhle výběr, koupil bych Radeon 480. Ale spíš bych, já osobně bych spíš koupil
GTX 1060, 6GB verzi. Po jaký době je dobrý přepastovat chladič na procesoru? Vůbec nic takového nedělej. Začal přehřívat. Procesor se rozhodně nemůže začít přehřívat. Jako... Uéj, Medral, díky za donate. A jako tam bude rozdíl v teplotách 1 stupeň, 2 stupně, 3 stupně po 3 letech, to vůbec nemá smysl řešit. Myslím si, že mnohem lepší je nehrabat do fungujícího systému, než řešit, i kdyby to mělo být 10 stupňů, což nikdy nebude, i kdyby to mělo být 10 stupňů, tak se nevyplatí do toho hrabat. Takže rozhodně nedoporučuji říkat si, jo, každý půl rok tam budu dávat novou pastu, protože to bude mít o stupeň lepší teploty. Nešahejte na to, jenom tím něco můžete pokazit. To zelené je rozšířený svazek, musí se celý oddíl včetně oddílu smazat, pak tedy rozšiřovat, přidávat další primární oddíly. No jo, tak když na tom rozšířený svazek, no tak to bude asi ono. Nicméně, když na tom máš operační systém, tak to nejde, že? Jako, tak se nedá celý disk smazat. Já bych řekl, že budou asi i nějaký programy, který jako umí takovýhle věci dělat. Možná, že i přes diskpart bude ten oddíl odstranit, ale nikdy jsem to nedělal, nebo možná někdy jednou v minulosti a už si to nepamatuju. Ve Windows 10 ve správci úloh záložce výkon je u procesoru dole doba odpuštění. Pokud počítač vypnu a pak zase zapnu, tak se čas pořád připočítá? Ne, pokud ho vypneš a pak zase zapneš, tak se to počítá od nuly. Je to od doby zapnutí. To též je na Windowsích 7, to je doba provozu. Ovšem, když ten počítač uspíte a znovu zapnete, tak se to pořád načítá. Ale restart anebo vypnutí a zapnutí to vynule. Ale pokud počítač restartuje, tak se počítá vynule. Když počítač vypneš a pak zase zapneš, to je divný, já bych řekl, že to uspáváš a jenom o tom nevíš. Osobně jsem to nedělal po 8 letech, ale OK. No jasně, tohleto je asi odpověď na to přepastování, nešahejte na to, prosím vás. Záleží na pastě, nešahejte. Ano, máš totiž zaplé takzvané rychlé spuštění, počítač se v počítači nevypíná, ale jen hibernuje. Přesně tak, no. Jsem říkal, že je nepravděpodobný, že by to bylo vypnutí, ale aniž bys to věděl, tak to je nějaký uspání. Přijde nová řada SSDček Samsung. Vy se mnou strašně spolupracujete. Jak to tady mám připravený, ještě jsem se nedostal na ty SSDčka, tak u čeho jsme ještě nebyli. Tady Intel jsme dělali, AMDčko jsme dělali, grafické karty. Tady GTX 1050 jsem ještě neřešil. Možná vyjde za měsíc a není to nic vzrušujícího, protože to je slabý. Neřešíme. Ale teďko se dostáváme na SSDčka. Jak zní otázka? Vyjde nová řada Samsung 850 Evo, jsou velmi rychlí a s 5letou zárukou. Takže, nejspíš zítra má Samsung nějakou předváděcí akci a tak nějak se očekává, že tam budou předvedený nový SSDčka, protože už pro OEM trh jsou uvedený. A to tak, že se očekává, že to budou dvě verze. Zatím jsem, to, co jsem četl, bylo, že oboje bude ve formátu M2, což je zvláštní. Já si myslím, že určitě Samsung uvede i nějaký, ale je možný, že ještě neuvedou SATA SSDčka, protože ty jejich současný modely celkem stačí. Takže ty dvě NVMe SSDčka do M2 slotu vypadají tak, že tam budou dva různý typy pamětí, jedno je TLC paměť, jedno je MLC paměť. MLC paměť, to je jedno, nebudu to řešit. MLC paměti jsou rychlejší a menší kapacita. Víc to nebudu řešit. Kdyby vás to zajímalo, vygooglete si MLC a TLC a to vám řekne všecko. No a ta rychlejší verze, ta by asi byla v Samsungu 960 Pro, ta pomalejší verze v Samsungu 960 Evo, s tím, že rychlosti čtení jsou už téměř na maximu 4 linek PCI Express 3.0, přibližně těch 32 GB za sekundu. S tím, že ta verze Pro má teda o 200 MB vyšší rychlosti, ta to má něco nižší. A verze Pro, díky tomu, že má MLC paměti, tak by měla mít
rychlosti zápisu až asi 1,8 GB za sekundu, s tím, že ta verze Evo, která má pomalejší TLC paměti, ta má přibližně 1,1 GB za sekundu. Neboli oboje dvoje jsou brutálně rychlý SSDčka a pro střih videa bude tenhle ten Samsung 960 Pro opravdu dobrý. Odpověděl jsem. Asi jo. Neboli řekl bych, že zítra se dozvíme víc. Mám socket 775, to tě lituju. Paměť 4 GB, grafiku Radeon 4860. To něco takový existovalo? To už se ani nepamatuju. 60, jo. 60, jo. Se mi nezdá. 4850 a 4870 byly. 60 podle mě nebyly. A Windows 10. Mám si koupit novou základovou procesoru a tak dále. Tenhle ten počítač, který máš, je na úplnou výměnu. Neboli vydrž s tímhle počítačem, dokud s ním budeš schopný přežít a potom si kup nový počítač. Tohle to vůbec nemá smysl žádným způsobem upgradeovat. Myslím si, že bude mít smysl potom, co vyjde nová architektura od Intelu, koupit Skylake, protože nová architektura stáhne cenu starší architektury. Ne, takhle to nefunguje. Stará architektura se postupně doprodá za stejnou cenu a nová architektura bude pokračovat s tou stejnou cenou. Takže tak. Nikdy bych nedoporučil kupovat si starou architekturu. Jediná výjimka bylo, když AMDčko vydalo Bulldozer a procesory předchozí architektury byly výkonnější než nový. Ale to byl totální fail, jako to rozhodně není standardní. Pokud ti to... jasně. Ano. Protože jsme to řekli. Bude stačit nahrání, občasný střih videa. Mám problém se střihem videa ve Vegasu, no ještě aby ne, na dvoujádrovém procesoru. Nechceš radši, jo, vy se bavíte zase s někým, ale když to začíná, že to je na někoho ta informace, tak já to nebudu číst. Zdravím. Mám tenhle ten procesor, Intel Xeon 1231 a po necelém roce používání, koupil prosinec 2015, stouply teploty o 10 stupňů. Přikoupit 27 stupňů, teď 37 stupňů. Nevíte proč? Tak já typuju, že to je tím, že jsi to kupoval v prosinci, kdy okolní teplota je 20 stupňů, zatímco teď je léto. A teploty jsou vyšší. Já věřím, že to bude takhle jednoduchý. A jinak je to úplně jedno, jestli máš teploty 27 nebo 37 stupňů. Jestli všechno funguje, vůbec to neřeš. Má AMDčko, cože, mé AMD to má taky divný. Windows si ukazuje o 10 stupňů méně než v BIOSu a Linux. Oba operační systémy mi ukazují nativní frekvenci, i když to mám přetaktovaný, ukážou mi jen specializované nástroje. To je normální. Windowsy podle mě to tahají z nějaký tabulky, když je osazený tenhle procesor, ten má takovouhle základní frekvenci, tak to zobrazí. Ale a neřeší, jestli to je přetaktovaný nebo ne. No. Slyšel jsem, že Gigabyte je teď slabší názor jednoho člověka. Názor jednoho člověka je úplně o ničem. Předpokládám, že pořád řešíte ty základní desky. Jak říkám, Gigabyte je jedna ze základních desek, se kterou mám výrobců základních desek, se kterou mám nula problémů. Stejně tak jako s Asusem, nula problémů. Vůbec nehleďte na značku. Koukejte se na to, co vám vyhovuje cenově, co vám vyhovuje počtem konektorů, který potřebujete a co se vám líbí. A jinak to vůbec nemusíte řešit. V současnosti všechno funguje. Ale to je ten rate, někdo něco. Vyplatí se SSD, díky za follow. Vyplatí se SSD disky do M2 slotu. Banovat lidi za otázky, vyplatí se a oplatí se a podobně. M2 slot samotný nic neznamená. V M2 slotu je možný tahat SATA připojení, je možný tam tahat PCI Express připojení. Když mi neřekneš ani jako na co to máš, tak ti ani nebudu odpovídat, to je prostě špatně položená otázka. Mimo jiné, i kvůli tomu Tler považuji za nejlepší disky pro data Western Digital Red, klidně i do sestav bez RAIDu. No, to není zas tak pravda, že jo, protože když to nemáš v RAIDu, tak naopak chceš, aby se ten disk co nejdelší dobu snažil ty data najít, ty data z toho dostat.
ale já jsem obecně, pokud tam máte data, který jsou celkem bezcenný, je to úplně jedno. Pokud máte data, které jsou cenný, tak buď zálohujte, to bych doporučil každopádně, nebo tam mějte nějaký RAID 1 nebo RAID 5. A jinak je to už celkem jedno. Je pravda, že pevný disk má delší životnost jako SSDčko? Přece SSDčko mají 80 roků životnost, co si o tom myslíš? Tak 80 roků to nikdo netestoval. Testoval se, říká se, že SSDčka, ty jejich paměťové buňky, mají omezený počet přepisů. Viděl jsem několik testů, kde to přepisovali třeba 2 roky v kuse nebo něco takového a pořád některé SSDčka fungovaly. A ty hodnoty, při kterých přestaly fungovat, odpovídaly, dejme tomu, 80 letům standardního používání. Takže vůbec bych něco jako omezený počet přepisů pro standardního člověka neřešil. Pokud někdo řeší server, kde se to fakt non-stop přepisuje, tak tam to může řešit, ale standardní člověk to vůbec nemusí řešit. Je možný, že HyperX Savage je lepší než Samsung 850 EVO? Určitě to je možný. Stejně jako existuje Samsung 950 Pro, který je lepší než 850 EVO, určitě i jiní výrobci můžou vydat něco lepšího. Když si povídáte spolu, v tom MacBooku je to tak, že místo F kláves bude display a funkce budou měnit v závislosti na softwaru. Tyjo, takovýhle, já si pamatuju takovouhle klávesnici, tak před jako 8 lety, možná i díl, jak ono se to jmenovalo, tyjo. Podíváme se na Google, jo. OLED. Keyboard. To je ono. Optimus Maximus OLED, to je ono. To je ono, to je Lebedev Studio. 2011. Ale to bylo mnohem dřív než 2011. 2012, 2013, to musí být mnohem dřív. Každopádně vidíte, že to není něco, co by teďko vymyslel Apple. Ale minimálně 5 let už to tady je jako prezentovaný. A samozřejmě, jako je to možný, dává to nějaký smysl, ale software by tomu musel být přizpůsobený a bude to drahý jak svině. Samozřejmě, že to pro něco je dobrý. Ne? Já nikomu nevymlouvám Windowsu, nebudu si nalhávat, že to je nejrozšířenější platforma. Přesně tak, musí se s tím člověk učit. Stejně tak, jako když člověk přechází z Vegasu na Premiéru nebo něco takového. Prostě jsou alternativní produkty, které zcela jistě fungují. Určitě různé věci mají svoje specifické výhody proti ostatním produktům. Koho co baví, tomu to nebudu rozmlouvat. Radeon 400 údajně porazí. Co to znáš, to údajně porazí? Určitě jsou hry, kde je Radeon 480 lepší, ale řekněme, že průměrně je ta 1060 o něco výkonnější. Schválně se na to můžeme podívat, to tedy určitě zase budu mít. Schválně 1060, tak to vypadá, že to není úplně jako malý rozdíl. 28 na 24, vypadá to, že tak možná o 15% výkonnější, že to je. Ta 1060, to znamená, že to není úplně zanedbatelný. Ale samozřejmě jsou hry, kde je 480, Radeon 480 výkonnější. Díky za odpověď. Přeji příjemný stream, děkuji. Dobrý večer, poslední dobou mi lagují videa na YouTube. Třeba když pustím nějaký stream na Twitchi a chci se podívat na něco na YouTube, tak mi to začne video na YouTube hrozně lagovat a musím vypnout buď Twitch nebo YouTube. Jedná se o problém procesoru nebo grafické karty. Sestavu mám novou od letošního února. Doporučuji podívat se na otevřít si správce úloh a otevřít si GPUZ a podívat se, čím to je. Tím to zjistíš úplně přesně, než abych já to odhadoval. Já jsem měl takový problém někdy nedávno, že když jsem otevřel dva streamy Twitche zároveň, že mi to začalo červeně problikávat. V Chromu jsem to... Tady bylo nějaké rozšíření nastavení. A tam byly nějaký... Skrýt rozšířená... No, to ještě něčím hlouběji jsem se tam dostal. A tam bylo, tam jsem vypnul GPU akceleraci
a od té doby to funguje v pořádku. Takže zkus se na to podívat, ale jinak musíš se podívat ty v tom tvým konkrétním počítači, čím to může být. Každopádně, cože nestává? Jo, já už to nebudu řešit ostatní operační systémy. Kamarád potřebuje novou grafickou do počítače kolem 3000, koukal jsem, že v té ceně Radeon, tak GeForce 750 je za tu cenu v pohodě. To je už pod mojí rozlišovací schopností. Ve své době 750 pole nikdy nebyla dobrá, 750 Ti byla jakž takž. A potom nad tím byla 950, 960. Nevím no. Na rozšíření svátku nemůžu mít operační systém, bootovat může jen z primárního. Problémy s kompatibilitou her. Tohle to už bylo, tahle otázka. Takže dotyčný měl operační systém na primárním oddílu. Na rozšíření nejspíš data. Musel bohužel včetně smazat. Ano, přetaktoval jsem i7 na 4,5 GHz. Je napětí 70 mAh případů, nebudu se vyjadřovat. Intel možná dělá ještě základní desky jako OEM produkty pro výrobce počítačů, běžně už se nedá koupit. Ano. Sweden je plus 13, taky dobrý večer. To jako slot M2 bere linky grafice? Ne, určitě to není tak, že by to bralo linky grafice, jakože když zapojíš M2 SSDčko, že by najednou grafická karta měla 12 PCI Express link místo 16. Musí to ta základní deska podporovat a už ta základní deska to nějakým způsobem má vyřešený. Nejrozšířenější věc v současnosti socket 1151, tak ten používá takový chipsety, který mají sami o sobě 20 PCI Express linek verze 3.0, to znamená, že 4 z těch linek jdou do M2 slotu. Neboli procesor, ten má svých tuším 20 linek, 16 jde do grafické karty, 4 jdou na komunikaci s chipsetem a chipset ten je jakoby switch a 4 z těch, on má taky 20 linek, 4 z těch linek jdou do toho M2 slotu. Co se týče těch SSDček, TLC versus TLC, nejde ani tak o rychlost, převětšinou TLC využívající SLC cache. Není to SLC cache, je to taková virtuální SLC cache. V zásadě to jenom řekne tý TLC paměti, že má využívat podle mě jenom jednu buňku z těch tří. Myslím, že je to tak, ale spíš do oživnost je řádově nižší. Životnost není problém, to už jsme si řekli, a ta rychlost tam je rozdíl, určitě. Takže určitě na tvý zprávě je část pravdy, ale i trvám na tom, že já mám taky pravdu. Co říkáš na to, jak Nvidia dělá podrazy z drivery? O tom nevím, co se bavíš. Nejnovější verze drive... Čekaj, někam se to posunul. Cože? Nejnovější verze driveru způsobila skokové propady ve výkonech starších grafik. O tom nevím. Přitím chtějí donutit uživatele k upgradeu, já nevím, jestli ne, spíše k radu. O tom jsem neslyšel, takže o tom nic nevím. Musím říct, že mě to nepřekvapuje, že by něco takového dělali. Jako u nějakých appláckých operačních systémů na mobily je tohleto, se o tom mluví často. Nepřekvapilo by mě, kdyby Nvidia nebo klidně i AMDčko udělalo něco podobného ve svých ovláčích taky. Samozřejmě je to prasárna, nezastávám se toho, ale dokážu se představit, že to je pravda. Jak vypadá z paměti 3D XPoint a SSD Optan? Haha, shodou okolností, jsem to tady měl napsaný, ale nakonec jsem to smazal. A to z toho důvodu, já si dočtu otázku, které se používají. Jakou očekáváš cenu, kdy očekáváš cenu srovnatelnou s dnešními SSDčka? Zatím je to tak, že se toho vyrábí strašně málo. A všecko, co se vyrobí, tak sežerou ty největší firmy, typu Facebook, Google, nějaký Baidu a podobné věci. Alibaba. Takže myslím si, že než se to dostane ke stan... A teda ještě se podívám, ještě se k tomu vyjádřím. Zatím jsem viděl zprávu o tom, že bylo vydaný 140 GB SSDčko, bylo na PCI Express 4 rychlostní rozšiřující kartě, rychlosti čtení tím pádem byly omezený tím 4 rychlostním PCI Expressem, neboli na nějaký ty 3 až 4 GB za sekundu a
přes původně slibovaný přibližně tisícinásobný zlepšení přístupové doby došlo přibližně k desetinásobnému zlepšení přístupové doby. Neboli určitě je to velký zlepšení, ale zatím to není úplně dokonale využitelný, takže zatím si myslím, že nedokážu si představit, že během následujícího roku a půl by byl pro zákazníky dostupný produkt na tomhle tom založený. A vůbec nemluvím o kapacitách, které by byly srovnatelné s SSDčkama. Takže jako možná, že za rok a půl Intel uvede nějakou ultra high-end SSDčko 500 GB, který bude stát zase 40 000 korun, to je možný, ale myslím si, že standardní uživatele to nemusí trápit třeba 2,5 roku, 3 roky. A potom je to stejně nebude trápit, potom to jenom bude jako jedna z drahých alternativ. Myslím si, že tam jsme ještě celkem daleko. Taky proto jsem to smazal, protože zatím se o tom ví celkem málo a rozhodně to není aktuální. Data se musí zálohovat, i když máš sebe lepší disk. Přesně tak. Pokud jsi mi chtěl říct před 5 minutami, tak mi spadl internet. Nevím vůbec. Jak zjistím, kolik mi odebírá předaktovaný procesor wattů? To nedokážeš jen tak zjistit. Já jsem na SSDčku asi 2 roky zapsal 5 terabajtů dat, to je fakt hodně. Takže limitu přepsání 60 terabajtů bych dosáhl po 48 letech. A 5 terabajtů zapsaných je fakt hodně, jako to není standardní používání. Standardně, když lidi používají SSDčko jako systémový disk a nainstalují tam pár obřích her, tak jako, dobře, dáme tam 10 nebo dáme tam 20 50 GB her, což jsou fakt velký hry. To je 1 terabajt zapsaných 50 GB her. To je 1 terabajt zapsaných dat a to je podle mě hodně, jako to je silně nadprůměrný. Takže jestliže SSDčko uvádí 60 terabajtů přepisů, tak to je to úplně nedosažitelný pro standardní uživatele. Psal někomu jinému wattmetr. No, ale wattmetr ti změří příkon počítače ze zásuvky a nezměří ti, kolik odebírá procesor v tu chvíli. Je lepší AMD nebo Nvidia na hry? Jo, to se ptáš někoho jiného. To se nedá říct. Jde vždycky o porovnání konkrétního modelu. Je dobrý si pořídit vodní chlazení do nového počítače, nebo je to jedno? Je to jedno. Jako all-in-one vodní chlazení je účinnější, když si pořídíš pořádný vodní chlazení takovýhle, je účinnější než nejlepší vzduchový chladiče, ale taky je to dražší a taky musíš pamatovat na to, kam to v té skříni namontuješ. Mám 2 roky starý disk, Hodotune hlásí UltraDM a CRC Error Count. Nevím, co to je, každopádně pokud to hlásí nějaký problém, doporučuji přestat ho používat ho tak na zálohování. Vždycky je potřeba srovnat, jak cenný jsou ty data vůči tomu, kolik energie a peněz dáš do zálohování těch dat. Jestliže to jsou bezcenný data, je to úplně jedno, nech ten disk cípnout, třeba ještě 10 let bude fungovat. GTX 970 nebo Radeon 480 na hraní her? Radeon 480. Víc paměti. Možná maliličko lepší výkon a určitě lepší spotřeba. Co tady zase někomu píšeš? A stejno. Právě je to velmi podobný, ale já bych doporučil z důvodu kapacity paměti bych doporučil na Radeon 480. Green Shard, YouTube, v nových hrách. Ale už jsme dole, už nejsou žádný dotazy, takže jak dojdou dotazy, tak skončíme. Zase překlik na hry je lepší Radeon 460 nebo GTX 950. Vzhledem k tomu, že GTX 950 nemám v nabídce, tak jsem to určitě udělal z nějakého důvodu. A předpokládám, že jsem to udělal z toho... Zase kde to uvidíme tady. Nejnižší věc, co tam mám, je Radeon 460. To znamená, že velmi pravděpodobně GTX 950 je buď podstatně slabší, nebo je podstatně méně výhodná. Takže z tohle důvodu já bych doporučil 460. Ale tohle to je grafická karta stejně, kterou já osobně nepředpokládám, že bych prodal více než jednu za rok. Protože lidi, kteří u mě kupují počítače, z pravidla kupují tak jako GTX 60 a vejš.
GTX 60, 1070, 1080, to jsou ty nejprodávanější grafické karty u mě. A potom nějaký Quadra. Abych pravdu řekl, momentálně fakt nevím, jak jsem psal, vychází na stejno. Počkám do 1050. Já si taky myslím, jako jestli nespěcháte, počkejte měsíc. A je to. Co si myslíš o lidech, kteří se na stylistické a pravopisné chyby vymlouvají tím, že píšou na mobil? Tak jako jestli píšou na mobilu a je to překlep, tak to je jejich, tak to je překlep, že jo? A pravopisná chyba mně se taky občas stane. Jednou za nějakou dobu se mi stane, že napíšu měkký i místo tvrdýho. Přestože samozřejmě vím, jak je to správně, ale prostě se mi to stane jako překlep, neskontroluju to po sobě. Jestli je to, ale rozhodně to není tím, že píšu na mobilu nebo na počítači. Moc bych to neřekl, neřešil. Jako samozřejmě, že to je nesmysl, že vymlouvat se na to, že to je na mobilu to může být překlep, ale nic jiného. Mám tenhle ten procesor, P-čko na konci znamená, že to je úsporná verze a mám objednanou GTX 60 3 GB. Myslíte si, že to bude v pohodě? Vím, že procesor je slabší, ale dostatečný. Případ, na kolik procent využiju potenciál této karty? Záleží na tom, v jaký hře, záleží na tom, v jakém rozlišení, záleží na tom, v jakém nastavení. Nedokážu ti na tohleto odpovědět. Samozřejmě tohleto je už trošku starší procesor a navíc je to úsporná verze. Takže nebude to úplná pecka, ale v naprostý většině her by měl být ještě v pohodě. Pohnou s cenou 950. 950 bych vůbec neřešil. To, jakmile vyjde 1050, 950 bude starý model. 50 GB hraje dnes standard. Já instaluju docela často, dřív jsem měl v notebooku, kde to swapovalo jak o život, tak proto SSDčko prostě dřív vyhodíme, než odejde. A to si pamatuju, na začátku řešil, že chci ukládat cache z prohlídeče na plotnový disk. CRC, kontrolní součet, tak teoreticky špatně ukládá nebo čte. Je pravda, že vodní chladice če po čase vytečou. Nevím, kolik let prodávám sestavy s vodníma chladičema. Nevím, 6 let, jakože zcela pravidelně, že třeba polovina počítačů je s vodníma chladičema. Za tu dobu mám 0 problémů s vodníma chladičema, takže asi když tomu dáte dostatek času, tak za 20 let možná se stane, že nějaký vyteče. Ale z mý zkušenosti naprosto 100% spolehlivost. Ovlivňuje rychlost procesoru velikost cache? Ne. Je to stejně jak u operační paměti. Pokud máš nějaký program, který potřebuje trošku víc cache, je dobrý, aby jí tam bylo víc, protože potom běží na maximální rychlost. Jestliže to nepotřebuje, tak to nepotřebuje. Ale rozhodně nevybírejte procesor podle velikosti cache. Důležitý věc je architektura, počet jader, frekvence. Ostatní věci ne. Vykřičník září, jo. Září nemám. To tady fraky se snažil zjistit, jestli nebudu natáčet nějaký další počítač. Protože, ale všechny moje příkazy jsou bez diakritiky. Vykřičník, to bylo srpen 2016. Ha, to fungovalo. Takhle vždycky, když plánuju natáčet nějakou sestavu, tak dám vykřičník měsíc, rok a mělo by vám to o tom něco říct, takže můžete takhle občas něco zjistit. Jaký jsou standardní teplotu s krakenem v klidu a ve 100% zátěži? Nevím, tohle to už jsou pro mě starý procesory, se kterými jsem rok a půl nepracoval, že si to nepamatuju. Úsporní verze Intelu jsou v něčem horší než běžné, nebo je jiná jen spotřeba? V zásadě mají zpravidla nižší násobič, mají nižší frekvenci a tím jsou úspornější. No. Takhle je to jednoduchý. A díky tomu, že mají nižší frekvenci, mají nižší spotřebu, mají nižší teploty. Mají nižší frekvenci, přesně tak. Ale klidně je to možný udělat, tak, když si s tím chcete hrát, tak je možný si koupit normální verzi, můžete ručně snížit násobič a můžete snížit napětí. Ten křemík není v ničem jiný. Neplánuje začít používat all-in-one vodníky pro 6900K a tyhle ty používat výkonnější all-in-one chladiče. Už přestává stíhat. Jsou sice dražší o nějaký 2000, u PC za 70 000, je to jedno. Koukal jsem se na PC tuningu, že byl takovejhle test a uvažoval jsem o tom. Ale ještě jsem se k něčemu takovému nerozhoupal. No.
Ale rozhodně to je možný. Jestli je otázka, jestli o tom uvažuju, tak ano, uvažuju. Je výhodnější Radeon 2GB nebo 4GB verze? Já bych to bral tak, že Radeon 460 kupuje člověk, který nechce hrát náročnou hru. V tom případě 2GB by měly stačit. Jestli je výhodnější, tak pokud ti stačí 2GB, tak je blbost kupovat 4GB kartu, neboli výhodnější je 2GB. Pokud potřebuješ 4GB, tak je zase nepřijatelný koupit 2GB variantu. Takže výhodnost není možný řešit. 4GB Radeon je to jiný než u 1060. Radeon 460 totiž se liší jenom ve velikosti paměti. A taky je to podstatně slabší karta než GTX 60. Zatímco GTX 60 má u té 3GB verze i seřízlý jádro. A taky je podstatně výkonnější celkově ta karta. Takže ta už je schopná víc než 4GB využít. Tadadadam, to je všecko. Já vám děkuju za pozornost. A uvidíme se zase příště.